okamžiku se po více než 70 letech otevře prostor, kde se v dobách terezínského ghetta hrály divadla a kabarety. Navzdory stále hrozícím transportům si lidé v Terezíně zachovali lásku ke kultuře a sportu. Když jsme poprvé vstoupili na tuto půdu, zatěl se nám dech. Protože jsme zde spatřili původní čísla improvizovaného kabaretu neboli divadla. A stěny nesou stále stejnou výmalbu z tehdejší doby a můžeme na ní nalézt obrazy, malby, kresby a dokonce i nějaké písně. Nyní už je ale čas. Vezmeme vás představení na motivy života dětí v terezínském ghettu ze druhé světové války. Není to příběh jen o zmaru, ale i o neotuchajícím přátelství a naději na dobrý zítřek. Divadelní hra Terezínské zvony Františka Tichého právě začíná. Přebudováno na židovské ghetto. To, že se zde mají Židé jen dočasně shromáždit před svojí konečnou cestou do vyhlazovacích táborů, věděl jen málo. Do Terezína z protektorátu i z části Evropy zamířily vlaky s tisíci mužů, žen i dětí. Město bylo brzy přeplněno. Jídla bylo málo, šířily se nemoce, strach a beznaděj. Navzdory nejistotě se obětaví vychovatelé snažili každodenně věnovat dětem shromážděných na chlapeckých a dívčích domovech. O jednom z nich vypráví i náš příběh. Přeci nemyslíte vážně tohleto. Už to tady vypadá, zase jako na frontě. Kdo má dneska službu? Hoši? No já, no, ale... Víš, já za nic nemůžu. No jistě, jako vždycky. To se rozházalo samo, že jo? No, promiň, Franto, to jsme rozbordili všichni. Já si myslím, kluci, dělali jsme to všichni, tak to pojďte uklidit. Dík moc, ale počkejte chvilku. Rád bych vám teď někoho představil. Tady Hanuš, přijel včerejším transportem a bude tu bydlet s námi. Hanuši? Ahoj. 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 Tak ho prosím, vemte mezi sebe, jako kamarádi, ať mu to ulehčíte. Přijel ze Siročince. Pavle? Pavle? Vezmeš se na starost? Pavel Leon, vítej v Nešarimu. Hanuš, Achenburg. A co to je?
Co myslíš? No, to nešarím. Neumíš hebrejsky? Nešarim jsou jestřáby. Víš, to jsme jako my. Rychlí, draví, svobodní. Travci v kleci. Ale tohle je naše království. Náš domov. A brzy nás všechny poznáš. Rim, rim, rim! Rim, rim, nešarim! A co si zač ty? Sirotečku. Nejsem sirotek. A jak ses teda do siročince dostal? Snad neudělal nějaký průšvih. Mama se už o mě nemohla starat. Tak to byla nějaká divná máma. Co si? Hej! Ale samec, co blbneš? A porazli do lodě. Sebrali nám byt. A máma. Promiň. Jsem nechtěl. Promiň. To nic, už jsem se zvyknul. Kluci, neblbněte. Kamarád je přece to jediné, co vám zbyde a podrží vás nad vodou. Promiňte. Ale už se nezlob. On sam už někdy je takovej tak trochu poděs, ale je rok fajn klub, ne? No jasně. Jo. Si myslím. Tak dobře, všechno dobrý. Díky. Do tvrdého života přichází. Sebe se ptá, co se mnou bude, když osud naklade nesnází všude. Vždy člověk musí se s životem rvát a v různých chvílích chce se mu ptát. Proč ty útrapy, proč je to všecko, proč nejsem nyní už malé děcko. A přitom tak zlý, člověk se ptá, co se mnou bude, a hudba života dále mu bude na cestu k cíli. Člověče, na svém místě stůj a jedno heslo si pamatuj, že prací a pílí dojdeš k cíli, prací a pílí dojdeš k cíli. Hele, do kopce se to bude hrát asi těžko. Tak hraje taky v drážďáckých kasánách. Ale tam je spíš liga, vždycky v neděli odpoledne. Tady se hraje liga? To mě podržte. Divadlo, fotbal. Tady v Terezíně? V Praze jsme si mohli hrát tak akorát na hřbitově. Tam máš pravdu. V Olomouci to bylo taky napitel. Žádný kina, plovárny. No a navíc jsme museli odevzdat hudební nástroje i kola. Pro mě bylo stejně nejhorší, když mě odvedli ze školy. Měl jsem tam tolik prýma kamarádů. Dokonce jim nevadilo, že jsem žid. Tajně jsme se scházeli na půdě, chtěli sestrojit vysílačky a přivolat pomoc.
Ale pak se ovšem začali bát a já dostal povolání sem do transportu. Ale stejně to tady vězení. Nemůžeme ven, čekáme, ale na co vlastně? Vidíte ty hory v dálce a mraky. To máš recht. Jen pár ulic a pr. Jídlo břečka, lidí jako much a pořád nějaká buzerace od četníků a SSáků. Jak bych se rád rozběhnul někde po lesa. Vyšedé, ocelové mraky, větrem bičovány. Když utíkáte k cílům neznámým, vynoste v sobě obraz modrých nebes, vynoste v sobě popelavý dým, vynoste v sobě rudý přízrak boje. Vy chraňte nás, vy, kteří jste jen plyn. Plujte světy prosté, hnány větry, jak věčný poutník na smrt čekajíce. Chci jednou tak, jak vy, měřit metry, dodále k budoucích a nevrátit se více. V popelavé mraky na obzoru, vy buďte nadějí a navždy symbolem. Vy, které bouřkou zakrýváte slunce, vás žene čas a za vámi je den. Ty jo, to jsi napsal sám? No fakt dobrý. Ahoj kluci, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Viděli jste někde Ericha? Tady jsem, pane mistr, co potřebujete? Ahoj Erišku, je nějaký problém na Hamburku a chlapům už se nikam nechtělo, tak jsem si říkal, že bych se stavil pro tebe. No a co se stalo? No, jestli to vypadá, že schořela první fáze, tak uvidíme, spolu to snad nějak zvládne. Kluci, pardon, půjdu se na to s panem Hurtíkem podívat. Jo, to je jasný. Vrátíš se ještě? No, už ne. Stejně už bude brzo 6. Přijde rovnou na domov. Dobře. Ahoj. Ahoj. Hlavně, ať neskoří ještě ten zbytek, ty, Edisone. No, nazdar. Jde hrát? Jasný, hrajem. A já na ten fotbal moc nejsem. Já taky ne, ale co tady chceš dělat jinýho? Už se ti povedlo, jsem hezky to chytnul. Are. A tu! Co vy tady děláte? Dej mi ten míč. Přivezli uhlí. Složte ho. Šnel! Pane Rottenführer, vrátil byste nám prosím ten míč? Ha, tady ho máte. Ale už to skoro máme, tak... Pojďte. Na to kde vymýšlet? Buďte sticha! A už to skoro je. Tamhle je ještě hromádka. To je jenom... ušpiněný chodník. Au! Tak, to by pro dnešek stačilo. Lopaty ukryte do průjezdu a klusejte k rodičům. A ty si na mě dávej pozor. Prej, klusejte k rodičům. No, já mám rodiče tady, ale bydlím doma. Teda na domově. Co chceš dělat s rodičema? To je pořád, uklid tohle, uklid tamhle to. Tak hrajem, kluci, ne? No jasný, jsi borec. Slyšíte? Klekání. To bude zřejmě z nějaký nedaleký vesnice.
Jak to? Že zvony nezrekvírovaly. Některé věci se brát nemůžou. Máš rek. Měli bysme jít. Stejnak bude bez ošestný. Souhlas. Jdeme. Tady nějak málo? Musí někam zmizeli. No nic. Začneme. Davide, můžeš. Jarní bouři? Mhm. Tak jo. 3, 4. My se omlouváme. Přesnost je výsadou králů. Museli jsme skládat uhlí, protože nás chytnul SSák. No, opravdu vypadáte, jako když jste se vrátili z dolu. A taky nejsme králové, teda zatím. No. A nebyl s váma Špulka? Jo, šel opravit něco s panem Hurtíkem. Prej se za chvilku vrát. To známe. Tak, teď snad můžem. Davide, ještě jednou. 3, 4. Jarní bouře o zvěnu kdo přehluší, komu smích byl do kolébky dán. Komu plakat bez příčiny nesluší, kdo zná lásku a je milován. Každý jak už taký nebo onaký, zkrátka kdo je na tom světě rád. Ten se nikdy na nikoho nemračí, vesele si zpívá častokrát. Všechno jde, když se chce, za ruce se vezmeme, na vzor kruté době humor v srdci máme. Den co den stále jen sem a tam se stěhuje a jen ve 30 slovech smíme psát. Hola, zítra život začíná a tím se blíží čas, kdy si zbalíme svůj raneček a půjdem domů. Se vezmeme a na troskách věta budeme se smát. Kdo po městě nad Vltavou zatouží, komu tu žít s kávou nestačí, komu česká píseň duši rozbouří, kdo se jako obrdla očí. Každý ať už věří nebo nedoufá, že jim pro nás bude slunce hřát. Ten si ani tentokrát nezoufám, když slyším až Terezínský hrát. Všechno jde, když se chce, za ruce se vezmeme, na vzor kruté době humor v srdci máme. Den co den stále jen sem a tam se stěhujem, a jen ve 30 slovech smíme psát. Hola, zítra život začíná, tím se blíží čas, my si zbalíme svůj raneček a půjdem domů. Celkem to šlo, ale přeci jen, nebudeme si nic nalhávat. Zítra bychom přece zkusili ještě jednou, ale teď máme taky čas. Vy se běžte umít. A vy ostatní můžem. Už jí taky? Běž. Počkej, Franto, můžu ještě něco říct, dokud jsou tady všichni. Nepočká to? No, asi ne. No tak dělej, no. Fejtra, budem dopisovat další číslo Rimrimu, ale vůbec to s klukama nestíháme. Potřebovali bychom nějaký články nebo aspoň nějaký náměty. Všichni si ho rádi přečtete, ale nikomu se psát nechce. To umíte psát? Ve 14.
No, já třeba nevím, o čem bych měl psát. Nic se neděje. No, třeba o tom, jak tady zrovna cvičíme kabaret. No, a nebo třeba o technice. Špůlko, co kdyby si napsal něco o té dnešní opravy? No, ono by se ti pro jednou taky nic nestalo, že jo? No. Nebo by kluci mohli napsat tu historku o uhlí. No to je nápad, že jo? Jo, a abych nezapomněl, máme nový psací stroj. Akorát je německý, neumí hacky a carky, takže bereme brigádníky, aby je tam dopisovali. No, tak myslím, že můžeme jít, pánové. Já doufám, že se na mě nebudeš zlobit. Ale není to tak úplně fér. Nešar, jsem vydával ještě před Rimem. Všichni byli nadšení, než jste přišli vy, umělci. A všichni se na mě vykašlali. No tak počkej. Protože my jsme měli Rym vymyšlený ještě předtím, než začal vůbec nějaký Nešar vycházet. Akorát jsme neměli stroj. Psat? Tak to jsou teda pěkní novináři, když potřebujete stroj. Já psal žena čísla ročně, po nocích. Ale... Tak si je píš? Kdo ti brání? Kluci, nechte to. Petře, pojď sem. Petře, počkej, já to tak nemyslel. No a co tady ještě děláte? Plavte do týmu nějaký. Dělejte. Pavle, co je? Ale... Petr... Těšil jsem se, jak ho trumfnem. A teď je mi ho líto. No, prosím. Nádhero. Jenom hlavu? Celý tělo si umej, ne? Pořádně, i záda. Ještě nám to tam bude smrdět tak v prasečinci. No, tak jako... Co tam máš? Žádná změna. Nic. Že? Jaký nic? Ukáž. Ty bláho. Paráda. Je opravdu krásná, ale tady by za ní mohl být pro vás. A ne jenom pro tebe. Dej mi. Nešáhej na ní. Je od táty. Hany, buď rozumnej. Je to opravdu nebezpečný. A na co ji vlastně máš? Nevím. Možná, až bude konec, tak se hodí. Doufám, že už to bude brzy. Myslím, že bude lepší, když ji tady někde schováme. Jo, Špulka má pravdu. Můžeme ji schovat třeba někam sem, pod ty prkna. Jasná zpráva. Tak dobře. Ale jestli sežerou myši, chci být připravený, až ta bouře začne. Thank you.
vody spění a na stěžení praceků se dá. O tu mě nikdy, nikdy smutno není, těch divých hrůz má duše má lodba. Těch divých zoufalství, když každý spí na ruce, má duše cítí v bouři slastný klid. Má duše cítí v bouři slastný klid, když ale paprsky slunce na azul. Ty klidné vlnky zladí přbytem svým a každý napad lugu spěchá vzhůru. Z té pohody se nikdy netěší. Z té pohody se nikdy netěší. Neuděl život bojů borný a divý, pro zápas těžký dovedu vždy spát. Muž musí být vítězství vždy chtivý, štěstí si v život denně dobývá. Štěstí si v život dobývá. No tak mi došlo, že jsme asi přišli o večeři. Aj, aj, aj. A já mám hlad, že bych jedl třeba křebíky. No tak si posluš, není problém. Hele, tady jeden máš. Uj, takhle jsem to nemyslel. Kluci, představuju si bramborový placky a na nich povidla. Jo, a nebo třeba svíčkovou s pořádným kopcem brusinek. Jo, a nakonec nějaký dortíček. Co třeba indiánka? To je mučení! Nechte toho, nebo se zblázní. Mně vystačili brambory pěkně na olej. No tobě zrovna. No bezva nápad. Tak jdem na ně. Opec si je můžeme přeci na kamnech a s klukama se snad rozdělíme. Říkal ten na ně. Takovej jenom malej detail. Kde je chceš vzít? No, v drážďanských kasárnách jsou jich ve sklepě tuny. A jo, výborný nápad. A to je chcete jako ukrást? Ne. Vyšlo jsem vás. Přesně říkám. Tak jo. Venku už je tma. Jo, a taky zákaz vycházení. Kluci, nechte toho. Chcete se dostat do transportu? Já si myslím, Špůlka má pravdu. Mohlo by to být pěkně nebezpečný. Hele, kdo se bojí, nesmí do geta. No, snad se nebojíš. Mimochodem, byla bys toho skvělá reportáž. A nebo máme říct radši Petrovi? Já každopádně nejdu. Klidně si o mě říkejte, že jsem srab. Já teda taky ne. Jsem z toho uhlí úplně vyřízený. Tak jenom Jony? No nevadí. Aspoň při tom šlojzování nebudem tak nápadný. Já to taky, ale doufám, že dost dobře víte, co děláte. To já taky. Tak ahoj, zlomte vás. Díky. No, ahoj, star. Uvidíme se na domově. No, to je otázka.
Čistý. Jo, tam taky. Můžem. Ale je to dost úzký. Je tam kytmák v pytli. Hele. To se asi neprotáhnem. Kluci, já nevím, fakt to nechcete vzdát. No, hele, jo, dost řečí, čas běží. Lezu, tady mě držte. Postarej se mi o čepičku. To padne. Hlavně mě držte. Tak, vidíš něco? No, ještě kousek, ještě je to hroznýho prachu. Já už ho neudržím. Stát! Co se to tam děje? Tak se mi zdá, že už se známe. Okamžitě ho vytáhněte. Co, kluci, co blbnete? Říkal jsem dolů, ne nahoru. Jejde. Co to bylo? Chtěli jste krást? My se omlouváme, pane četník. Měli jsme takovou bojovku. Tady? Jo. Po zákazu vycházení? Stick! Jdete s námi na stanici! Jdeme! My se omlouváme, pane četník, nějak jsme si neuvědomili, jsme... Jo, tak neuvědomili! Tak teď si to uvědomíte, pojďte! Pořádku, Lorenci. Já to zařídím. Zavím, co pro to. Co když se pokusí utéct? Zvládnu to, pokračuj to trochu zce. Provedu. Kluci, pitomí, co blbnete? Když my jsme měli hroznej hlad. A jsme chtěli, no. To rozumím. Ale nemůžete to dělat takhle, Pavle. Mohlo by to dopadnout mnohem hůř. Pane Horáček, no já bych vás tý tmě vůbec nepoznal. Jste to vy? Jsem to já. No a teď upalujte na domov. A žádný courání, nebo bude se kec mazet. Tak, tam tak, je stanice. Tak děkujeme. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Já jsem hodně. Děkujeme. Jo, Pavle, počkej. Běžte, složím vás. Já tě vidím, ty jsi ale vyrostl. A jak se ti daří? No, tak to víte, snažím se. A jak je Jirkovi? Pořád stejně, no. Hodně čte a zkouší i psát. Takže je to dřív. Mrzí nás, jak to dopadlo. Snad už tomu bude brzo konec. Vy za nic nemůžete. Budu muset jít. Dobře. Stav se u mě, až bude více času. Zítra dopoledne hlídku i u Bohušovické brány. Dobře. Přijdu a děkuju moc krát. Jo a pozdravujte Jirku. Dobrou noc. Dobrou noc. Pohádka je jako ráj, někdy zní.
ráno, mládenci. Vstáváme. Je 7 hodin. Už je ráno. No jo. Sotva jsem usnul. Kluci strašně vrzali. Nešlo by to dneska nějak Na vašem místě vstával, protože za chvíli je tady paní Mautnerová. Pavle, Pavlíčku, vstávej, nebo přiletí hajzotůra. Pavlíček je asi marodnej. A je to vážný? Jo, moc vážný. Tak, hláka, už jsem tady. Ale tady to opět není uklizené. Co pak tomuhle říkáte složená deka? To hned uklidím. A co ten šálek? No to přeci nemyslíte vážně. Čí to je? Právě jsem se šel mít. No tak alo. A co je s tebou? No, vypadá to na slejvantitis akuta. Ty sedí po svém. Hrozně mě bolej záda. A asi mám horečku. Včera museli s klukama skládat uhlí. Ukaž? No, nevypadá to. Čaj a teploměr. Šup, šup. A kdo chce zátat ponožky nebo něco přešít? Na, chceš ještě něco? Ne, ne, děkuju. Je to hodně zlý? Ne, akorát potřebuju čas na jednu akci. Krej mě, ale nenápadně. Říkal jsem nenápadně. Že to sum bude stačit. Tak ukaž, podej mi to. 38,2 a bolí tě ještě něco? V krku? Ještě trochu hlava, ale půjdu na učení. To by tak hrálo, pěkně bude ležet, asi se přetáhlo. Když to říká paní Mautnerová, tak musíme poslechnout. A co teď? No, Midi, to už znáš a potom škola. Jaká škola? Učíme se tajně, na půdě. Ale brž, abychom nebyli blbí. Jo, abych nezapomněl. Kdo si vezme hlídku? No, tak asi zase já. Pro změnu. Dík moc. Ale jistě tu mi. Skvělý. Přece jen, dávej větší pozor. Začíná se to tady hemžit SSákama, jako by se něco chystalo. Tak jo. Dík moc. Není to teplo, není to křoví, nejsou to růže, každý.
Do peklíčka, do nebíčka, kdy se vrátí má babička z východu. Každý jen touží, kdo mu může, každý jen touží, kdo mu může. Sluníčko, víčko, červička, víčko, červený růž, masivní na chvíli na mužka, červička, bylo hezký. To jste složili vy? To napsala Evička, sestřička. Bylo jí 9, když ji odvezli. To je mi líto. Taky mi odvezli, kamaráda. Prý na práci. No a jak se jmenuješ? A jak vy? Pánové se přeci představují jako první. No dobře, no, když na tom trváte. Já jsem Pavel Leon, ale... Říkejte mi Lvíčku. Spíš Uhlíř, ne. Cože? Máš tady šmoudu. Aha. Já jsem Marta. Já jsem Míša a tohle to je Rachel. Hezky zpíváš, Rachel. A my jsme jako vás? Ne, já jsem chtěl říct, že všechny hezky zpíváte. Samozřejmě všechny, že jo, krásně zpíváte. Víte, já už budu muset jaksi běžet. No a kam tak pospícháš? No já tam mám ještě nějakou práci, víš, že už fakt já to... No tak nám to říkat nemusíš. Ahoj, Líčku! Nenápadně za mnou. Vypadá to, že nikdo nejde. A něco jsem ti přinesl. Jabka! To bude hostina! Svolám celou Brazpožnu. Promiň, co svoláš? Brazpožru. To je bratrstvo společné žranice. Založili jsme to s klukama. Každej dá něco dobrýho stranou a jednou za týden se pořádně, ale pořádně nadlábne. No, to jste teda fištrolni. Takhle si poradit s terezínskou stravou. No, protektorátu je bídně. Je málo jídla a opravy jsou na denním pořádku. Plzni se i bombardovalo a naši v Praze pořád běhají do krytu. Ale Angličani už jsou blízko, že jo? Včera jsme viděli nějaké přelety. Ano, ale nevím, jak dlouho to ještě bude trvat. A mám strach. Pavle, musíš utéct. Utéct? Ale proč? Jo, dobře, přiznávám, že je tady sice málo jídla a jsme tady namačkaný jako v kompotu, ale mám tady kamarády a můžeme hrát divadlo a fotbal. Počkej. Ty mi nerozumíš. Už někoho od vás povolal do transportu? Myslíte na východ? Jo, jednoho kluka.
Tak teď mě dobře poslouchej. Protože za to, co ti teď řeknu, by mě mohli zastřelit. Tam na východě jsou tábory, ale nejsou pracovní. Nikdo se odtamtud ještě nevrátil a nesou se divný zvěsti. To jako... Víš, jak jste byli s Jirkou u babičky ve Cníjevsi? To je ta malá vesnice pod Řípem. Správně, Říp je vidět široko daleko. Trefíš tam snadno. Víš, kde začínají podzemní chodby za Bauhofem? Vedou až do lesa za města. To vím, ale jsou tam mříže. Ano, ale na jedné z nich je místo zámku jenom otočený drát. Když půjdeš v noci... Ale kam bych šel? Chytnou mě nejbližší vesnici. Ne, když nebudeš mít hvězdu. Dojdeš k babičce a dáš jí tohle. Řekneš, že tě posílám a schová tě u sebe, jak dlouho bude potřeba. Děkuju, ale nebudu utíkat. Co by tomu řekli kamarádi? Neváhej, blíží se něco hrozného. A hlavně mlč. A přišli s tu hvězdu přišli pořádně. Hodně štěstí. Na tom, že do Terezína přijede Červený kříž. No, ano. Je to pravda, ale odkud to víte? Bláho, to bude asi opravdu sov. Kluci z jedničky něco říkali. No, neraduj se předčasně. Je jasný, že SSáci se budou klepat, ale taky se budou chtít ukázat. Takže tady bude muset být všechno jako ze škatulky, aby bylo vidět, jak si tu prý žijeme krásně. Počkat, ale tak jim to snad nějak zkomplikujeme, nebo... To je asi jasný, no. To bychom si přesně asi moc nepomohli. Ale mám pro vás dobrou zprávu. Gonda mě požádal, abychom té delegaci zaspívali. Tak jim pak třeba budete moct něco říct? Cože? To je skvělý. Rim! Rim, rim, neša, rim! No ale pozor, to ještě není všechno. Mám pro vás druhé překvapení. Co je to překvapení tohle? Vystoupíte společně s děvčaty. Dámy, vítejte. Ahoj, vy jste přišli? Nemohla se tě dočkat, Víčku. To on taky pořád sedí u okna a vzdychá. No jo, to Pavlík taky. No a jak se máš? No tak, to a víš. A ty zamilovaně. Když tě vidí. No víš, já už budu muset jít za klukama. Já si musím ještě zopakovat nějaký takhle pačkě. Počkej, kdy to bylo tak hezký. Zase to zkazil. Tak, snad jste se přivítali. A mohli bychom začít se zkouškou, co myslíte? Začne třeba Davidem a Goliášem. 3, 4.
Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, to musíte naříkat. Obr do pěti kužíka vidí, a domnívají se, že vyhraje. Lidé se kde na židli, žijeme Bibli, tam to všechno je zapojovatí a napovídá. Jak na žida přišla veliká bída, a jak ti vidí kliští, a vůbec nebyli jiní, až potkali pravidla. Dali všel dva ty holky, ne volky, z velmi dávky nesl trochu momolky. Celkem to šlo, ale přece jen to zkusíme ještě jednou s tou scénkou, jestli teda nemá nikdo nic proti. Tak... Počkej, Franto... No jistě, no. Jako bychom už takhle měli málo času, viď? Co kdyby si to tady zkusil někdo někdy řídit no. Místo mě? No tak ostatně proč ne, ale já bych potřeboval něco říct, víš? Jen se předveď před holkama. Jenom na chvilku. Je to hlavně tady k Petrovi. Víš, je mi líto, jak jsme vyšachovali tvůj časopis a hlavně jak jsme o tobě někdy mluvili. Je mi to vážně líto. A tak mě napadlo, jestli bys třeba, já nevím, nechtěl spojit síly. No. Nevím, to asi budeme ještě muset rozmyslet. To je jasný, ale v každém případě bych chtěl, aby jsme byli zase kamarádi. Dobrý, můžeme pokračovat. Rychle! Venku leží Hanuša, asi umírá! Rychle, Davide, Špulko, chytně tomu nohy a ruce, ať se do ničeho nepraští. Petře, je to padoucnice. Nemělo by to být nic vážného. Brzo je měl být v pořádku, ale přece jen u něj počkejte, dokud se neprobere. Mám, kdo ostatní pojďte dovnitř. Zkouška ještě neskončila. Tady to je. Vypadá to, že dýchá. Asi usnul. To bude dobrý. Jo. A co z toho? Cože? Stejnak, tady za chvíli chcípne na spálu. Neblbý. Nebo ho odvezou na východ. Co pak to nevidíte? Divadýlko. Fotbálek. Srandičky. Všechno je to jenom habaďura! To, co to do tebe vělo? Všechny tady pochcípáme! Ty, já! Tak dost to stačilo! Neho bejt. Má pravdu. Kluci, buďte rozumní. Konec války jistě nemůže být daleko. No, to je sice pravda, ale v každém případě nemáme vyhráno. Pamatujete si na pana Horáčka? To je ten četník, co nás pustil. Jo. Dneska ráno mi radil, abych utek. Výborně! Zastřelení na útěku! To bude sousto. Počkej, poslouchej. Nemám důvod mu nevěřit. On se mi poradil, kudy z Terezína. No počkej,
A kudy snad? Teda, jestli nám to řekneš. Podzemní cesty za Bauhofem. Když půjdem v noci a nenápadně. A hlavně co nejdřív. Já jdu do toho. Já taky. Počkejte, kluci, ona zas nebude taková sranda projít hlídkama. Tak by tak člověk bylo zvíře. No skvěle. Třeba nějaký neviditelný plášť. No a tma by vám nestačila? Tma? Jako v noci? Všude jsou světla. No a co když nebudou? No, jak to myslíš? Ty myslíš? No ale to je geniální! Cože? Myslím, že dokážu odstavit všechnu elektřinu v getu. Řekněme tak na půl hodiny, to by mohlo stačit, ne? No, to je úplně úžasný. Skvělý. Tak jo, sejdeme se zítra večer na půdě na poradu. Domluveno? Domluveno. Jasně. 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 Hlavně nikomu ani muk. To je pravda. Jako hroby, pánové, jako hroby. Jejda. Hleďme se, koukejme se. Jde to sem? Honzo, měl jsi trochu nehodu, ale už je to dobrý. Jak ti je? Zdálo se mi, že jsem létal. Celá země byla malička, všude byly hvězdy. Mou zem tu nosím v srdci, je pro mne je. Zpředena z krásy vlákem, věčný je stálý sen. Líbá se s ní a mazlím se s ní a dlím s ní mnohý čas. Země není na zemi a přec je všude v nás. Ta zem je v nebi, ve hvězdách, kde zgřeje na ptačí. Zasí lidí v duši své a tesknout mi je pláči. Thank you.
jednou do země své. Spojím se s matkou vlastí. Tam je má zem, tam vaše zem. Tam není já a strastí. Tam není já a strastí. Dámy a pánové, blíží se osmá, poslední písnička. My budeme doma dne. Jak jsem řekl, poslední. Tak, kterou si dáme? Teče voda v umývárně. Já! Nebo šup sem, šup tam, elektrika nefunguje. Ano, a nebo starat, který staví latrínu. Já! A ještě stojí getouš na vartě. Já! Tak si je teda dáme všechny. Jo, to bude dobrý. Určitě. EC 354.
tady. CA 235. Zde. M27. Tady. Se nahlášení je transport EQ. Hláste se v hamburských kasárnách během půl hodiny. To je ale nadělení, kluci moji zlatý. To jako... Nebryč, třeba je vyreklamujou. Sbohem svobodo. Ale... Kluci, měl jsem vás rád. To snad není možný. Aspoň, že jedeme spolu. Třeba to ještě nebude tak zlý, pořád máme jeden druhýho. Tak, šup šup, rychle všichni, jdeme balit, deky, boty. Přesně tak, teď klukům nejvíc pomůžeme, když dáme dohromady všechno, co by se jim mohlo hodit. Jakkoliv nás netma, zdrhejte. Počkej, počkej, nemáme to připravené. Když ti chytnou, tohle je blbost. Kluto, počkej. Teda, to jsou fištroni. No, Erišek, to je machr, ale co teď? Musíme něco udělat, ale rychle. Jak rád bych, jak rád, ale jak? Prosím, dejte nám čas, 15 minut a my se o něco pokusíme. Ale, co když jim vás zatknou? Nebo zastřelí? Teď, v noci. Prosím. Věřte nám. Dobře. O něco se pokusíme. Pane Urtík, pomůžete mi? Bože, nebe nade mnou. Bože, držte se. Měl jsem vás rád. Děkujeme. Jdeme! Jo! Thank you.
kam si je odpočinout. Už necítím nohy. Nejsem v transportu. Pustili byste mě, prosím. Tak teď už tam jsi. Aspoň tě příště nenapadne chodit ven po setnění. Jdeme. Žádné příště už nebude. Jedeme na východ. Jestli nevíte. Nebuď drzý. Počkej za chvíli. Pojďte. Stůjte. Zastavte. Stát, pane strážmistr. Musíte ty dlouhy okamžitě pustit. Jsou vyreklamováni. A to říká kdo? Mají vystupovat pro delegaci Červeného kříže. Nemohou odjet. Bez nich nedám představení dohromady, že, hoši? Jasně, jistě. Všechno jde, když se... To mě nezajímá, jdeme. Možná vás to bude zajímat. Až vás zavolí na komandaturu SS. No, možná má pravdu. Co kdybychom si to šli ověřit? Hlouposti, blafuje. No, jak chcete. Chtěl jsem vám pomoct. Pane Majer, já tady zůstanu, za chvíli jsou tady. Luci, nebojte. Všechno dobře dopadne. Co se stalo? Dostal jsem to do nohy. Kluci, myslíme! Je tady. Kluci, co blázníš? Nenechám! V letech 1941 až 1945 prošlo terezínským getem více než 10 000 kluků a holek. Z nich přežil jen zlomek. Jejich poselství ale zůstává živé navždy. Člověk se ptá, co se mnou bude, a hudba života dále mu bude na cestu k cíli. Člověk je na svém místě stůj a jedno heslo si pamatuj, že prací a pílí dojdeš k cíli, prací a pílí dojdeš k cíli.